Do Aplauzu chodím učit moc ráda, protože tady potkávám nadšený lidi, a to jak moje kolegy, tak hlavně studenty. A líbí se mi, že tady můžou pracovat stejně jako v opravdovské televizi nebo v opravdovském rádiu. Potkávají tady nějaké kolegy, různě naložené, různě naladěné, a zažívají, co to je ten stres v reálném čase něco vyprodukovat. Takže například u zpráv musí vybrat zprávy, musí je formulovat, musí je opravdu dobře napsat a pak v uspokojivé formě prezentovat ve vysílacím studiu, a to vůbec není lehké. Tak jsem ráda, že tady mají hodně hodin praxe, že to zkouší, a mě těší, když vidím jejich pokrok, a pak mě taky moc těší, když na první hodině zpráv říkají, mě zprávy nezajímají, a na konci občas někdo řekne, a já bych možná ty zprávy přece jenom chtěl dělat. Tak to mě potom hřeje podobně jako honorář.